Jestli tady máte před sebou trenéra z pravěku, že 20 let takovýhle metody, který má tenhle ten trenér, to by mě, mě to uráží, mě to uráží od vás, že když půjdeme ven a vemete si balon, tak třikrát nedáte žongl, třikrát ho neudržíte ve, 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 vzduchu a vy mě budete urážet v novinách, že jsem trenér z pravěku, že jenom říkám, hrajte po křídlech, co si to dovolujete. Já vám řeknu, není vůbec žádná, žádné úcta k trenérům, jakýmkoliv jakýmkoliv, to vám říkám. Máte, máte, přiznejte to aspoň. Nebuďte aspoň, nelžete. Pane já, jsem vám, já vám neřekl o výkonu nic, vy jste řekl, že jsem za tu chybu mohl já, že nemohl holek ani golman. A můžete na mě koukat, může mě někdo vyhodit. Nikdy jsem to nedělal a nikdy si bych si to nedovolil. Mě by táta zbyl kdybych si dovolil někomu staršímu takhle hodnotit. Ale teď už 60, pomalu 60, už necuknu. Aby někdo napsal do novin, do sportu, najděte hráče, který řeknou, a ať o mě napíšou to špatný, jenže vy jste žádný nenašli. To bylo to špatný. Takhle vám to říkám úplně otevřeně.